Ahoj, já vás vítám u 6. dne Vlogspring. Ani nevím, jestli jde něco vidět. Spousta lidí mi říkala, že čeká, kdy řeknu Vlogmas. Já to taky čekám, kdy se přeřeknu. Mám to víc zažitý s těma Vánocema, no. My jsme zrovna venku s Áronkem, je teda zima, ale je krásný počasí, počasí je ti sluníčko. Takže jsme šli tady na procházku. Tomáš je s Filipkem doma. Za chvíli si pro Filipka přijedou Tomášově rodiče. A my budeme balit, nečekaně. Takže snad dneska uděláme co největší část, ať toho nemáme moc na poslední den, no na neděli. Tak uvidíme. Jinak někteří jste psali, dneska teda to tak není, ale někteří jste psali, že se koukáte na ty videa v online hodinách. Tak to vám zakazuju. To video vám nikam neuteče, pěkně se učte. Můžete se na to podívat potom za odměnu. Žádný ulejvání. Áronko, jak ty se těšíš na stěhování? To bude co? Nový místa, nový pachy, to si budeš muset všechno tam označkovat. Teda ne, doma venku. No, to budem zas poznávat, viď? Takhle na starý kolena tě zas někam taháme. No. Ale tobě to je jedno, viď? Hlavně, když seš s náma. To máme stejně. Tak rychlá snídaně v 11, to není jenom pro mě, to samozřejmě pro Toma. Přece si nemyslej. Tom tamhle zrovna uměl skřínky, který se mu povedlo udat. A když se nasínáme, tak já se pustím do oblečení, zatím jsem zbalila kosmetiku. A zbývá mě tady to oblečení, boty, kabelky, batohy a tak. Tak do toho se hnedka pustím. Dobrou chuť. Takže, řeknu vám, oblečení do pytlů je docela těžký, jakože v těch pytlech, když to máte pak zvednout. Určitě je neplníme celý, plníme je tak z půlky, z tři čtvrtě, ale Tomáš tady má vyskládaný boty nějaký, co asi si bude třídit a tak. Já už tady mám svoji část hotovou, tady jsem si nechala jenom teďka na dva dny věci. Tady mám spodní prádlo, ponožky už v krabicích, ve kterých je mývám normálně. A tady taky jo, moje část už je vyklizená, tady jsem měla jednu věc. Ale za to Tomáš. Ten má, prosím vás, toho oblečení trošku víc, jo. Já měla vlastně oblečení tady a tady. Tam nahoře bylo ložní prádlo a ručníky. To ani nebylo moje oblečení. Takže v tomhle případě se rozhodně vyplatí mít těch věcí míň. Jak říká Vív, míň věcí, víc zážitků. Tak kluci vyrazili ven, takže já se konečně dostávám k tomu, že můžu uklidit své boty a kabelky, ne, že bych jich měla nějak moc, jo, ani jednoho. Ale v té části se pohyboval Tomáš, takže teď se tam konečně můžu přesunout já, když šli ven. Jinak tady ještě pokračuju kuchyní. Už toho moc nezbývá, vlastně jenom to, co vidíte na lince. Nehledě na to, že je tam jako bordel, ale jako třeba tady nože, zase ten prst, nože. Ty si ještě necháváme venku, ale chci zbalit tady toho robota. A pak tady jsou věci na úklid, ty tady ještě nechám, protože se tady bude uklízet. No, ale pořád nám zbývá ten strašidelný sklep a Filipkovy hračky hlavně. Jinak já už teda oblečení mám, takže teď jdu na ty boty. A uvidíme, se kluci vrátí, jestli zbytek necháme na zítra s tím sklepem, nebo jestli se třeba do něj ještě pustí Tomáš dneska večer, nebo tak. Ten sklep je zase fajn, že tam se to dá prostě dělat, i když je Filipek vzhůru. Tady je to s ním takový komplikovaný, protože prostě potřebuje pozornost, jo? Takže chce, aby jsme si s ním hráli, nebo tak. I když on je teda moc hodný a vydrží si dlouho hrát sám. Ale i tak je fajn, když prostě buď spí, nebo ho někdo hlídá, a nebo jsou takhle kluci venku. Přemýšlela jsem, co si pustím, tak nakonec jsem se rozhodla pro Ďábel nosí Pradu.
na HBO, asi si to nechám v češtině. Často si takhle pouštím filmy nebo seriály takhle do pozadí, když něco dělám, nebo audioknihy, podcasty a tak. Ale třeba Tomáš, když takhle slyší nějaký film, tak si prostě musí sednout a musí se na něj koukat. Takže to je taková nevýhoda, že vždycky si říkám, tak teď si něco pustím a budu toho balit, jenže Tomáš by tady seděl a koukal na to. Takže rychle toho využít a něco si pustit. Kabelky, bundy, boty, Aaronovy věci, zbalený. Je čas se jít podívat do toho sklepa. OK. Jakoby i jsou to takový pitomý věci, no. Ale nevypadá to tak hrozně, jak jsem myslela. Tak to je jakoby zbalený. Že jo, to jsou ty cestovní postýlky, o kterých mluvil Tomáš. Tady má Filip nějaký ještě věci. To znamená oblečení, když bylo miminko. Tady je kolotoč nad postýlku. Hnízdečko a tak. Tady máme větrák, jasně. Nosítko, toto vezmu nahoru. Aha, v tom je ta stará. Protože toto je obal od naší nové, no. Kterou taky potřebuju někam dát. Tady máme toto, piknikový koš, kouzelnický věci. Židlička, v tomhle jsou vánoční ozdoby. Autosedačka. A jakoby budeme potřeba převést ten regál. Který přemýšlím, jestli převezeme v celku, jestli jim to nebude vadit. Tady jsou moje starý fotoalba z dětství, tady vám můžu ukázat. Čau, Jirko. Hele, ale vypadá jak Filip, že? Jak si kouše ten paleček, Jiřina. No, to jsou tady fotky a moje věci na památku. Korbička, ale jo, to půjde. To jsem se bála, že to je horší. Je pravda, že jak říkal Tomáš, že to jsou takový prostě jako neforemný věci, no. Že to jsou takový blbý tvary, který jako se těžko dávají. Nahoře nám zbývá 8 velkých papírových krabic a 4 ty plastový. S tím, že určitě potřebuji ještě jednu plastovou si tam nechat minimálně, možná i 2. No nevím, jak tohle poskládat. Asi to nechám na Tomášovi a ty papírový krabice, no. Uvidíme, co vymyslíme s tím regálem. Ještě nám můžete poradit během dneška, co s tím máme dělat. Tady je vysavač, to se bude hodit, když máme tam ten rozbitý. Jinak už mám objednaný nový, jo? Ale až do Prahy. Co bych s ním dělala tady, aby mě ho přivezli a já tady nebyla. Tak... Lípek už spí. Co jsi mě tam, ne, co jsi tam dělala v tom sklepě? To je můj rajon. Já jsem nic nedělala ve sklepě, já jsem vůbec ve sklepě nebyla. Ty jsi mě můj sklep pomlouval, když je to tam krásně uspořádaný. A já jsem říkala, že mě překvapuje, že tam toho není tolik, že to není tak hrozný, jak jsem si představovala. Tak, dobrý. Já jsem to tam chtěl natáčet, jak to rozstřizuju. No, Tomovi totiž dneska dávají hokej. NHL. Je tam někde ta televize mezi těma věcma? Hlavně se často ptají. Komu teda fandíš v NHL? A já jsem dobrá otázka, no. Já jsem teď odepisovala a tam jeden kluk se ptal, že on fandí Bostonu. A já jsem napsala, že nefandíš žádnému týmu, že se rád podíváš na jakýkoliv zápas a fandíš gólům. To znamená, že jsi rád, když padne hodně gólů, ale nemáš konkrétní tým. Ne, ano, máš je třeba to fajn. Tričko, máš zase ale pak mikinu. Chicago. Chicago, to by se totiž líbí ty, co nemají nápisy, že ti, co mají rádi NHL, tak tohle poznají, že jsou Hurricanes. Ne, mně se, já fandím těm týmům, který mají hezký loga. Tak to je hnusný. Oni za to nemůžou, jak je Ne. Je to dobrá otázka, já jsem...
Když jsem byl tak v tom věku jako náct a možná ještě chvilku potom, tak jsem hrozně fandil nějakým týmům, jo. Sbíral jsem kartičky. To bude minulýho roku. Jestli chci říct, že jsi sbíral kartičky, tak ten ještě před měsícem ti přišli nový. Takže. Ne, když jsem hodně sbíral kartičky, když jsem úplně byl posedlý, tak jsem fandil Los Angeles a Edmontonu. Pak jsem hodně fandil Las Vegas, týmům, kde hráli ne, Češi. Las Vegas vzniklo před dvouma nebo třema roky. Právě. Ale pak jsem tak jako trošku už se stal takovým jako důchodcem fanouškovským. Spíš komeďákem. No tak to fandím, protože samozřejmě jsem patriot takový brněnský. Ale oni se ptali na NHL, že? No, jakože jsi přestal řešit týmy v NHL, protože jsi našel svůj tým. Ne, já je furt řeším, mám tam oblíbenější, méně oblíbený, ale fandím hokej. Já fandím slabší. No, já fandím hokej, no. Takže já fandím vždycky těm, co prohrávají. Takže vlastně fandím všem týmům. Extralize, jsem řekl, že je mě líto. To byla hrozná situace. Kometa vyhrávala, myslím, 3 nebo 4-0. Jo. A já jsem řekla, že mě je líto těch druhých. A najednou 4-2. A to máš, už mlč. Už nic neříkej. No, takže tak. Filipek už spí. Ano, Filipek už spí. Já to ještě teda trošku nahnu. Filipek už spí. A já se chystám sestříhat tenhle vlog. No. Asi je úplně logický, že tyhle vlogy nejsou tolik zábavný, protože to je jenom balení, jo. No, neříkej jim, že to není zábavný. Ať si to oni vyhodnotí. To je pravda, ty psychologu. A myslím si, že od toho vybalování to bude zajímavější pro vás, protože uvidíte, jak si zařizujeme ten nový byt. Kam si dáváme jaký věci a tak. Že to bude fajn, na to se hrozně těším. Tady to balení jako, myslím si, že nám to jde krásně od ruky. Tomáš kejve hlavou, že ne. Ten tady dneska stresoval. Já jsem úplně v pohodě, mně přijde. To já budu stresovat až neděli večer. Takže nebojte se. Už jenom 2 noci, 2 dny a zlepší se to, jo? Bude změna. Nový byt. Každopádně, pokud se vám tenhle vlog líbil, tak můžete dát like. Nebo můžete sdílet. A já se na vás budu těšit zase zítra. Ahoj. A dobrou.